No, tak, vítejte skupino. No tak, Marečku. Padu, padu, padu. Tak, jak se máme? Já teda musím říct, že se cítím úplně, nech toho, jako ve svém živlu. Jenom mám trošku obavy, abych z toho peří nedostala alergii. Je to v pořádku? Don't worry, hon. Teda vaše starosti bych chtěla mít. Kateřina Fialová, Marek Lambora, Robert Urban a Kateřina Brožová. Terapie začíná už brzy na Nově.